Pár dní nazpět jsem dostal otázku, jakou knížku bych doporučil. A já jsem se teď dostal ke knížce, která se nazývá Jak přelstít ďábla. On ji napsal Napoleon Hill už skoro před 100 lety, ale vydaná byla až nedávno. A opravdu tam říká různé věci. A dokonce tam v uvozovkách hovoří s ďáblem. Ale to, jestli to je ďábel nebo není ďábel, to ani není tak podstatný. Každopádně tam mluví o tom, jakoby co to je ten ďábel. Jak ďábel ovládá hlavně naší mysl. Takže on tam vypráví hlavně, jak se dostává lidem do mysli. A jenom tu myšlenku, kterou chci vypíchnout, největší, tak on říká, že se nejvíc dostává lidem do mysli právě přes strach. A dva základní strachy, kterýma ovládá 98% populace na tomhle světě, a proto je svět v takovým stavu, v jakým je, tak to je strach z chudoby a strach ze smrti. A on tam dokonce říká, jaký má, kolik má spojenců, který ve jménu Boha tady postavili různé instituce a straší lidi ze smrti a lidi z ďábla ve jménu Boha. A že tohle se mu úplně povedlo, tohle vytvořit. Takže, jak přelstít ďábla? Ďábel říká, že se bojí hodně jedné věci. A to je, až přijde člověk, který změní školní systém. Protože on říká, že má svoje učení právě ve škole. Protože škola tě učí spoustu věcí. Ale co tě škola nenaučí, je myslet. Je používat správně mysl. A on říká, já se bojím hlavně člověka, který když přijde a bude chtít tohle to změnit. Protože pak by jsem ztratil vládu nad všema těma lidma. Takže můj tip na knížku Jak přelstít ďábla, Napoleon Hill. Určitě doporučuju tip na knížku, protože já říkám jednu věc a zatím si stojím. Pokud by přišla obrovská krize, pokud by přišlo, i kdyby přišla další válka, i kdyby přišlo prostě velký špatný na vysokým potenciálu, tak jedna věc je pravda. A to je to, že když přijdeš úplně o všechno, tak jediné, co ti zůstane, je tvoje mysl. A ty s tou tvojí myslí můžeš zase znova vytvořit všechno, co jsi kdy měl, nebo dokonce můžeš svojí myslí vytvořit realitu, kde tady to vůbec není. Neexistuje. Samozřejmě zase někdo jiný si vytvoří realitu, kde to je a existuje. Takže vždycky všechno začíná v mysli.
A ty, když získáš kontrolu nad tou myslí a víš, jak ta mysl funguje a začneš s ní pracovat efektivně, řádně a pořádně, tak si pak můžeš vytvořit cokoliv chceš. A ďábel tam zmiňuje dokonce a říká tam právě, že ty lidi, kteří myslej dle svýho, tak on se jim nemůže dostat do hlavy. Lidi, kteří mají jasný cíle a vědějí, za čím si jdou, jakož byl Henry Ford a tyhle ty lidi té doby, tak jim se nemůže dostat do hlavy, protože oni mají tu mysl fokusovanou. Oni vědí, co chtějí a zatím si jdou a on se jim nemůže dostat do té hlavy a začít je ovládat ve strachu a v pochybnostech a tak dále, tak dále. Tak, jak je ovládáno většina lidí na tomhle světě. Takže to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Dneska tady mám s sebou kameramana. Ne! Nemám tady kameramana, mám novou kamerku, kterou tady testuju. A je to bájo, moc se mi to líbí. Technologie. Takže za chvilku budeme dělat virtuální semináře. A vy si tam můžete nasadit jenom ty brejle virtuální. A budete tam s náma v té místnosti. Takže na to se těším. No a jinak, užívejte dne, užívejte života, užívejte svátku. A myslete. Myslete na něco dobrýho. Čau. What the hell?